Tak Alexi, pojď se nám taky ukázat. Protože to je další takové mladé stvořeníčko, milé, tam se protáhneš, tady pojď, oni tě pustí. A hned pochopíte, jak mě Alex vstoupí tady na pódium, na tento plac, hned pochopíte, co je jeho nástrojem, co to je jeho koníček. No jasně, co? Bubny. Bubny, no to my vidíme, že ty paličky nemáš pro parádu, aby se škrabal na zádech. Nebo jo, někdy se s nima poškrabeš? Ne, já jsem zase viděl bubeníky, víš, puš mě takhle vždycky to bylo, už to tam jelo, no. Ty máš kolik roku? 7. 7, a takže teď chodíš taky do první třídy nebo už do druhé? Do druhé. Do druhé, no vidíš, ty už jsi to, rozpělej. Jak dlouho bubnuješ? 2 roky. 2 roky? A mám pocit, že tě to opravdu baví asi, co? Jo. Fakt? A co, jakou muziku máš rád? Tady kromě dechovky a kromě těch lidových písniček. Nevím. Nevíš? A posloucháš nějaký ty taneční věci nebo rockové věci? Vy mladí, vy jste dneska hodně vpředu, tak co? Nějaký ten big beat, zkoušíš si zabubnovat? Jo. Zkoušíš, co? Aby to pan učitel nevěděl, že? A kdo tě učí? Pan učitel Novák. Pan učitel Novák tě učí i na bicí? To on umí na všechno, co? Ano. A je hodnej? Jo. Ty taky, pojď, Alexi. To jsou krásný stvořeníčka, to je úžasný. Tak ať ti to vydrží, Alexi. Budeš ještě hrát něco? Vy se tam střídáte? Protože ten druhý bubeníček je o něco větší, o něco starší, ten už má druhou třídu takových 15 let za sebou. Nebo ne? Kolik je? 18, no tak kolik, no, tak 8 nebo 9, 10. Si to rychle nespočítám. Další písnička bude lidová. Slyš, má milá, slyš.